Udělat anime o každodenních chodech lidského těla mi přijde jako neskutečně vděčné téma. A to nejen proto, že se dá použít jako skvělá výmluva, protože se při jeho sledování prakticky řečeno učíte na další test z biologie, ale i proto, že v našem těle se každou hodinu děje tolik věcí, které si mnozí z nás vůbec neuvědomí, že mi přijde úžasná snaha o něm poučit lidi zábavnou a na pohled příjemnou formou. Zrovna Hataraku Saibo se podle mě zvládlo trefit do rovnováhy, kdy se člověk při sledování naučí spoustu faktů o lidském těle, ale zároveň osobnosti postav dokáží zabavit dostatečně dlouho, aby si divák nepřišel jako ve škole na hodině biologie. Na druhou stranu se ale nemůžu zbavit pocitu, že nejvíc si tohle anime o práci buněk užijí ti, kteří o ní už dávno všechno vědí. Velmi často se u vyobrazených událostí můžete dovnímat, že tohle si přece musel autor vymyslet, a jenom aby manga byla zajímavější a ve skutečnosti to bude úplně jinak. Jenže světe div se, i některé opravdu prapodivné okolnosti můžou být pravdivé. Například v 7. díle věnovaném boji s rakovinou si NK buňka, součást našeho imunitního systému, náhle začne uprostřed boje střílet ze svých kolegů, škodolibě jim kozit práci a prostě řečeno pro svou zábavu udělá cokoliv. Celá situace se zdá naprosto vytržená z kontextu, když najednou NK buňka viditelně zesílí a dá všem vědět, že s dobrou náladou se jí bojuje lépe. Je to jedna z těch věcí, které by divák bez znalosti biologie označil za autorskou tvořivost, dokud by ovšem někdo nepoukázal na fakt, že existuje studie z roku 2003, podle které jsou NK buňky výrazně aktivnější v tělech lidí s dobrou náladou. Nedivil bych se, kdyby o tom průměrný divák anime nevěděl, a Hataraku Saibo je plné podobných momentů, kdy vás může překvapit hloubkou svých znalostí o lidském těle a jeho každodenních strastech. Pokud se rozhodnete na Hataraku Saibo podívat, a to byste měli, pokud vás aspoň trochu zajímá lidské tělo, doporučuji zároveň po každé epizodě podívat na poznámky od skutečných doktorů, jež se s jednotlivými epizodami vyrojilo stejně jako chvály ze strany laiků i akademiků. Chtěl bych víc podobných anime, už jenom proto, že podobně jako byl jednou jeden člověk, se třeba za pár let Hataraku Saibo na hodinách biologie bude pouštět dětem. Ah!